O tom, které chodníky se v zimě neudržují, ve Svitavách nově informují žluté informační tabulky. Rozsah zimní údržby, kterou pro městskou společnost Sportes zajišťuje firma Aquamont Svitavy, se ale nezměnil. Už od roku 2009 nesou obce odpovědnost za chodníky ve svém vlastnictví a ve Svitavách vždy existoval plán se seznamem komunikací a režimem zimní údržby. Město se ale nyní rozhodlo občany přehledně informovat přímo na konkrétních místech. Došlo k drobným úpravám, co se týká náměstí Míru, neboť vlastně, jak jste všichni zaznamenali, došlo k uzavření jednotlivých východů, výjezdů v rámci vlastně akce, která souvisela s parkováním. Tak i co se týče zimní údržby, bylo třeba učinit v tomto úpravu. Dál jsme zařadili nový prvek, kdy jednotlivé chodníky, které nejsou udržovány v rámci zimní údržby, byly námi označeny cedulkami, že tento chodník není udržován. Nejedná se bohužel o náš výmysl, ale je to nutný legislativní požadavek, kdy chodec má být upozorněn v terénu na to, že chodník není udržován. V současné době pokračujeme dále s osazováním jednotlivých cedulí a čekáme, že to občané pochopí a víceméně zjistí, že některé chodníky, které v minulosti byly kritizovány za to, že jsou špatně udržovány, tak víceméně se jedná o to, že udržovány nebyly. V zimním období se tedy komunikace i chodníky ve Svitavách udržují podle zmíněného plánu zimní údržby a podle nařízení obce. Město je rozděleno na několik úseků, tras, které se postupně udržují tak, aby byla průběžně zajištěna sjízdnost a také schůdnost pro pěší. Samozřejmě souvisí to, jak jsem říkal už předtím, s platnou legislativou a samozřejmě i s judikaturou vyšších soudů, kdy právě soud dává správcům a majitelům komunikací následně za vinu to, že chodec není v místě upozorněn na to, že ten chodník není udržován. Nepostačuje pouze zveřejnění na internetových stránkách, na úřední desce nebo podobně. Je prostě třeba označit chodník přímo v terénu. Znamená to zároveň, že se nestalo to, že byste některé chodníky přestali udržovat oproti těm předchozím zvyklostem? Ne, nestalo se. Ani jeden chodník nepřestal být udržován tak, jako v předchozích letech. Společnost Sportes ve Svitavách zajišťuje správu 72 kilometrů chodníků a s ohledem na technické a ekonomické možnosti se jich v zimě udržuje zhruba polovina. Na některých ulicích to znamená údržbu jen jednoho ze dvou chodníků lemujících vozovku. Někde dochází k tomu, že je pro schůdnost upravena přímo vozovka a přilehlé chodníky se neudržují vůbec. Obytná zóna sama o sobě už vnese to omezení pro řidiče, že řidič se smí pohybovat v daném místě pouze rychlostí do 20 km v hodině, pouze rychlostí 20 km v hodině, smí parkovat pouze na vyhrazených místech a samozřejmě je povinen akceptovat to, že chodec se pohybuje po komunikaci, tudíž chodec má v tuto chvíli pro něho přednost. Je potřeba, nesmí ho ohrozit. Jo, to je třeba si vysvětlit. Proto právě přistupujeme k tomu a bylo k tomu přistoupeno již na počátku právě zimní údržby, již před 12 lety, co de facto vstoupil v platnost tento zákon, tak byly udržovány komunikace právě na schůdnost.